Čau, dneska to bude o seznamování. Milá Luke, už moc se těším na naše první seznámení. Ty 2 měsíce, co si píšem, jsem moc nadržený. Budu čekat u našeho zámečku a jako znamení si vezmu bílou kopretinu. Moc tě miluji. Hallo, ich heiße Luke. Love! Meine Popo? Ich will also love. Ne, může to být ještě horší. Co takhle, kdyby se seznámili v televizním pořadu? Jestli tohle není peklo, tak už nevím. Já jsem Lenka, je mi 19 let, jsem ze Žatce a jinak jsem se učila v Hlounech na keramičku. Takže máš citlivý prsty. Ani ne. Ty děláš jenom popelníky, nebo? I figurky a všechno možný. Ty s hlínou si dokážeš tak jako pohrát, jo? Děláš Ano. takový ty hrníčky, takhle jak se to Ne, roztočí? to ne. Dobře osedlá! Ahoj, já jsem Lenka, jsem ze Žatce, je mi 19 let a dělám figurky tady těma rukama. A nechtěla bys mi ukázat, jak mě budeš svádět svým sexy tancem? A upozorněte na sebe! A černý Petr nakonec. Ahoj, jak se jmenuješ? Lenka. Lenka to je. Co ráda děláš? Ráda vařím a peru. Peru, ten jeho americký stát? Proto máš to indiánské oblečení? Pračce. Pračce. A co s tím prádlem děláš, až se to vypere? Kočku mám doma. Chtěl bych se jenom zeptat, vím, že asi ta odpověď vůbec nebude sedět na tu otázku, ale jaký se ti líbí kluci? Mourovatý. Ne, nemám na sobě ani jeden mour. Teď ale vážně. Pomocí Facebooku jsem ji našel. Jmenuje se Lenka Chroustová. A byla na nějaký obálce? Co tam dělá na obálce? Naše Lenka? Ha, to spadla kritikům čelist teďka. Co? Ne, dělám si prdel, podle mě stejně hnusná jako předtím. Takže co z dnešního videa vyplývá? Že ženy jsou jako růže. Krásný citát, ale myslel jsem něco jako bacha na první seznámení. Jestli jste se dostali až sem, tak je to dobrý, protože už je konec. Jinak za týden se uvidíme znova. Já jsem Hubatej a tady to je TV Surprise. Čau!